Hoď, Pavku. Natáhni na sebe a hoď. Drž ho a nepustí. Jeď, hoď, hoď, drž to, drž to. Dobře, jdeš, dobře, jdeš. Pojď, jdeš, dobře. Pojď, pojď, pojď. 4 metry. Pojď točí. Pojď, metr a točíme. Jelej, nepopadaj. Pojď. Pojď. Vedej to, jeď. Zaber. Drž to, drž to, drž to. Pojď. Nepouštěj to, jeď ďalej. Drž to, namáš to. Tam je, jeď. Pojď, zaber to, dělej. Zaber a pojď. Vedej to, dělej. Pojď, Pavko. Pojď, pojď, Pavko, jeď. Drž to, drž to, jeď. Tam. Jeď. Dojeď to celou dobu. Tam, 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 tam. Drž to. Pojď, Pavko, zaber. Dělej, Pavko, pojď. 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 Zvedni si. Dělej, pojď. Pojď, žem kousek. Dělej kousek, to zvládneš. Pojď. Dělej, pojď, stavej. Zvedej se. Zvedej se. Pojď a znova. Pojď. Dělej, Pavko, to dáš. Dej si do sedu, dej si do sedu. Pojď, Pavko. Tam, tam, pojď, metr. Pojď, ještě kousek, pojď. Pojď, kousek. Metr, zaber. Pojď, pojď, máš. Pojď, dělej. Pojď. Super. Dělej, pojď. Pojď, pojď, pojď. Super, Pavko. Dělej, rozběhni to. Přidej, přidej. Ber, Pavku. Jeď, teď se zvýchal, ber to po třech, jeď, dělej. A pojďme, pojďme, nebudu před tebou, zaber. Dělej, dělej, přijde, přijde, přijde. Dělej, dobře, jdej. Funguj, pomáhaj si rukama, zaber a přiklavuj se, jedu, jedu, jedu. Pojď, to dáš. Zaber. Pojď, pojď, pojď. Nezůstavíme. Dělej, pojď, nestůj, pojď, Pavku. Nestojíme, jdeme. Díkej za kůze. Pojď to zvládneš. Pojď, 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 jdeme, natáhni krok, natáhni krok. Pojď se mnou, co druhý, pojď. Pojď, pojď. Pojď, už jenom kusek. Co druhý. Pojď, pojď. Dýchej, dýchej. A co druhý, co druhý. Pojď, to zvládneš. Zaber, zaber. Protáhni nohu, protáhni nohu. Ale makej, makej. Vzal si těžké boty, tak pojď. Pojď, už moc nezbývá. Pojď, pojď, tři patra, jdeme, jdeme, jdeme. Nebudu před tebou, zaber! Pojď, pojď, doživ mě, doživ mě! Pavko, jeden, jeden! Pojď, dělej, pojď, Pavko! Pojď, jdeme kurvou! Velej nohu, raz a dva a jeden! Pojďme, tam pojďme, rozběhni to! Předposlední patro jdeme! Už tam jsi, Pavko, tak pojď! A pojď! Rozběhni to, pojď to rozběhnout! Dělej, pojď, pojď, už tam jsi. Zaber, pojď to rozběhnout. Dělej ale, dělej. Pojď, už tam jsi. Jeden, co druhý šok a jeden. Opět se na bok. Tu máš pítky? Eventuálně.